Vítám vás u dalšího videa. Dnes si společně otevřem další hobby a tentokrát Alur 2020-21. Alurky je další takový ten produkt e, paralelek, teda to, co mám rád. Dá se říct, že to získalo postupně na popularitě, především díky OPG Platinum, které jsou taky číná populárnější, ale pro mě pořád ty OPG Platinum jsou trošičku něco víc. E, v tenhle kročník, která ten loňský, jsem otevřel pár boxíků, kde se mě zadařila tady nádherná nováčkovská karta Timothy Lilgrena, podepsaná a je to Blue Line Auto v limitu 30 z 35, takže moc pěkný limit. Timothy Lilgren hraje pravidelně, akorát je to prostě defenzivní back, takže neočekávám, že to někdy budou strašné rakety ty ceny u těch kartiček jeho, ale přeci jenom to sběratelství není jenom o těch penězích, takže Timothy Lilgren to už si určitě chci nechat, ještě prostě jak perfektně sedí ta barva s tím dresem, to je prostě bomba, a pak tady mám jednu kartičku, která se mě strašně moc líbí, ukazoval jsem ji už i na Instagramu, je tady ta paralelka jako by Red Diagnostics, takže jedná se o paralelní verzi Red a je to jaksi tady ta otisk prstů, ale prostě jak vypadá ta karta, tak je fakt jako boží, jako teďka mám i v top loaderu, kdybych vytáhl, možná by vypadal ještě líp, ale tenhle ten design, to se jim fakt povedlo, Diagnostics, bomba, to je prostě super. Takže tady máme Brenzího, kterého mám ve sbírce, No a tady máme teda boxík, e, Názneme tady nějaké další různé inserty, e, všechno jsou to skoro dá se říct paralelky, měla by být jedna podepsaná karta na box, e, je tady šance i na nějaký tady tyhle ty short print, takový ty rainbow ruký karty, ty retro, pak různý orange slice, city Selly, e, ice out, je toho tady prostě hromadu různý inserty a tak. Takže uvidíme, co tam budeme mít, měla by být teda jedna podpisovka, takže pojďme na to. Je to tady takový jináčí boxík, trošku jinak se otevírá. Tak, tady to máme, všech 8 balíčků. Tak, Conor McDavid, pojďme na to. V prvním balíčku máme Andrej Vasilevský, Alex Belzil, Ruky, takže nováček. A černá paralelka, to měla být Black Rainbow, Nathan McKinnon, takže Nathan McKinnon na Black Rainbow a za ním se nám sklívá, Ohoho, ho, ho, ho. tak to je bomba, tak to je fakt paráda. Team Šticle, podepsanej, červený ruky. nevím jestli v limitu, myslím, že červená není, ne, je to Red Rainbow Auto, to mi teda vůbec nevadí, že není limitovaná, takže Team Šticle podepsaný, tak to je fakt bomba, ještě jak tu osmnáctku tam hodil. Wow, tak toto je možná hit tohoto roku zatím, i když je to teda loňský balíček nebo loňský box, takže tým šticle, tak to je parádička. Tak, toho dáme pěkně do slídy. A mám tady nechystaný i top loader. Tak, uvidím kartičku, možná pak hodím i do vantače. Takže tím šticle, tak to je bomba. Tak toho tady dám místo brenzího, snad brenzí promine. Takže podepsaný tím šticle. A pokračujeme. Hnedka na začátek taková pecka, takže uvidíme, co bude dál. Tady vidíme tady ten short print Rookies a je to Lime Foody. Takže Lime Foody, Rookie. Pak Zach Perizzi, Nick Suzuki a Jason Robertson ruky, tak to taky už je taky určitě super. Jason se čím dál víc zlepšuje. A jdem na další balíček. Tak, teďka se mi tady něco tlustšího, nebo mi to možná jenom zdá. Steven Stamkos, Anders Lee, a oranžový Elvis Merzlikens, super Goldman, takže to je ten Orange Slice, nelimitovaný by měl být, prostě dajka, vyříznutá karta, ale vypadá taky moc pěkně. Takže Elvis. A pak máme Ice Out Nick Suzuki. Insert, Pak tady máme další ten short print, uh, Igor Korškov, uh, rookies, takže další nováček. Igor Šastěnkin, Sebastian Aho a Michael Di Pietro, Ruký, takže další nováček. Tady máme nováčka Viktor Soderstrom, Travis Konekny, John Gibson a Black Rainbow Igor Zamula. Takže Igor Zamula ruky, Black Rainbow, další nováčka, paralelní verzi. A pak tady máme ještě Shane Bowers na Alur Grand Entrance, to by měl být insertní nováčkovská karta, takže další nováček, Shane Bowers. A Maxim Letunov se Sancho Jose Sharks, short print, rookies, to je další nováček za Sharks, Huberdo, William Carlson a to je vše. naši Tyler Benson, rookies a Brad Marshall na červené, tak to je pěkný. Tak to pro nejspíš ženě do sbírky. Takže to je Red Rainbow, klasická, ale zase vlastně moc krásný karty jako. Takže mám insertní a ruky, tohle to vypadá na tu Rainbow, jo, jo to by měla být, myslím, jedna na box, snad nebo nějak tak, takže Viktor Soderstrom ruky a je to ta tlustší kartička, když se podíváte, takže je to uh, Shortprint Rainbow ruky, takže Viktor Soderstrom. A pak tady ještě máme další nováčka, Alex Belzil, Kiefer Bellows ruky a John Gabriel Peugeot. Tady máme Conor Haliback, Dylan Strom na Black Rainbow, Dylan Strom, Black Rainbow. Pak máme City Sally a to je Anders Lee, kapitán New York Islanders, City Sally. vypadá inzertek, trošičku hůře vidět, to je prostě město v pozadí, New York. Pak tady máme opět shortprint, Rookies, Kigar, Kigan Kolesar, Nikita Kučerov, Niko Hišier, Jake Ettinger, který chytá taky moc pěkně a Andrej Svetnikov na řadovce. Jake Genzel, Pekka Riné, Pavel Francouz na ruky kartičce, tak to určitě super pro nás. Pavel Francouz, John Carlson a na červené Josh Norris, tak taky super, a to je ten Shortprint, takže ještě Shortprint, print, červený, to by mělo být opět Red Rainbow, Josh Norris, takže další parádní kartička. To, že jako na nováčky si upřímě, fakt nestěžuju. A ještě máme Martina Kauta, tak to je bomba Grand Entrance Martin Kaut. Pak tady máme další Shortprint a to by měl být Thomas Harley, Ruky a Artemi Panarin. Tak, poslední dva balíčky, jestli si koukám správně. Nathan McKinnon, Egor ruky, Kid Yandl Black Rainbow, Florida Panthers a zelený Vitaly Kravcov, tak to je bomba, to je myslím limitovaný, to měl být z 99 Green Quartz, tak to je super, z ruky zelený Vitaly Kravcov, hm, tak slušný, Kravcov nevím jak hraje, ani netuším, zda je furt ještě v New Yorku, ale prostě limitovaný z 99, prostě to furt beru. Takže Vitaly Kravcov na zelené, to je bomba 29,99. Pak tady máme další short print a to je Igor Zamula. Další ruky Ty Dyl Andrea, Carter Hart a Bo Horváth, kapitán Vancouveru. Tak a poslední balíček, tak uvidíme, co tam bude. Tak a v posledním balíčku máme Dylan Strom, Keith Jedno, Liam Foody, ruky a červený Tyler Seguin, takže Tyler Seguin na Red Rainbow. Tyler. Ice Out Austin Matthews, tak to je taky super. Myslím, že už ho ale mám, to strabu budu muset ještě podívat, ale myslím, že ho mám. A pak máme ještě jednou Martina Kauta, takže druhý Martin Kout na SP, Rookies. A Peyton Krebs, Rookies a Nick Foligno. A tady to máte, to 2020-21 Alur Hobby. Tady tomu se nám konečně zadařilo nějaký pořádný jméno, pořádná karta. Měli jsme tady nějaký nováčky, nejzajímavější jméno určitě Jason Robertson, případně Pavel Francouz nebo Jake Ettinger, takže hromada nováčkovských karet. Pak jsme měli další nováčkovské karty, nějaký tady shortprinty, takže určitě taky super. Opět Martin Kaut byl skvělý. Pak tady máme Grand Entrance, takže další nováčkovské karty, Shin Bowers a Martin Kaut, dva kloradáci. Pak jsme měli na Black Rainbow ruky Egora Zamulu. Viktora Studerström má na tady té short print Rainbow, je to vlastně tlustší kartička jak všechny ostatní, takže tady tato ta Rainbow ruky. Pak jsme měli super Joshi na SP červené, takže Red Rainbow opět, bomba, skvělý jméno, skvělý hráč. A pak jsme měli tady tuhle tu die card vyřízlou, zelenou a to konkrétně Green Quartz 29 z 99 Kravcov, takže další krásná karta. Pak jsme tady měli hromadku insertů, a to konkrétně Černé, Black Rainbow, Nathan McKinnon, Dylan Strom, Keith Yandle, Ice Out, Nick Suzuki, Austin Matthews, City Sally, Anders Lee. Dále pak Červené paralelky, Brett Marshant, Tyler Seguin a jednu oranžovou vyříznutou die -cut, což je Orange Slice, Elvis Merzlikins, takže jednu oranžovou krásnou kartu. No a ta největší bomba nakonec je tady ta podpisovka Tim Šticle na Red Rainbow Auto. Je to teda nelimitovaný, ale to mi určitě nevadí. Nádherný podpis i s číslem 18 jeho dres takže bomba, tím šticle, takže konečně se nám povedlo nějaký pořádný jméno Nováčkovský. Doufám, že se vám tady to video líbilo, já jsem si tu rozbalovačku strašně moc užil a jenom mě to potvrzuje, že prostě Alurky jsou skvělý produkt, moc se mě líbí ty inserty, prostě i tady ty die -cut prostě zelený vypadají strašně krásně. Takže doufám, že se vám tady tohle to video líbilo a uvidíme se asi příště u další rozbalovačky. Mějte si zatím, čau.